strach, já nechci přestat. Nedovíme to. To jsme na začátku. To je Honzinová holka, jo, říkáme jí Bětka, je výborná. A hlavně umí hodně snímků za sekundu a to potřebujeme. To se říká stereo recording. Jakože nahráváme jeden druhýho. Do toho dostávám. Tak co? Natočil jsi to nebo ne? Neupadne to, jo? Ne, včera jsem skákal backflip. A ptal se taky? Nevím, je to možný. Ale to jsem mu neměl něco říct ještě. Zase voláš to bude stříhat do ruby nad tím tlemit. Nad těma záběry. Úkol zněl jasně. Nenechat projet Martina Krátkýho s brašnou. Já jsem tam pásku a je to jako kokonový. Vidím. Není věc, co nespraví gafa, ale. Míšu Sachrovou, tohle to by nebyl problém. Tady tam se dali i nějaký motorkáře, který by když tak nám mohli jako gumu nebo něco. Západ slunce nad Berounem. Krásná lokace číslo 4 dnešního dne natáčení s Martinem Krátkým. Máme za sebou 3 perfektní místa, spoustu triků, z kterých zůstanete s bradou dolů koukat, protože to bude opravdu dobrý. No a co jiného, než se připravit na zítra, dát si nějaký pivko a zítra už Grip TV a Honza Koloušek, bude to velký peklo, takže čekuj. Máme zase půl hodiny zpoždění. Nevím, jak my to děláme, ale je to opět hodinu už dokonce. Tak hodinu, vidíte, jak to je. Ale každopádně jsme na první lokaci. Martin to jde zahřát. Máme tady už dneska helikoptéru. Co víc si přát? Bomby furt. Klasika. DJ Witch.
jsme tady na další poslední veronské lokaci. Máme tamhle Marťase, který trénuje odjezd této lokace. No a snad se všechno v lepší obrací. Doufejme, že zítra vydrží sluníčko, zatím to vypadá dobře, no a pak už jenom poldy a finálka. Nejhorší je, že my filmaři místo snídaně, oběda a večeře prostě kouříme cigarety, jezdci, jak vidíte, ty jsou v pohodě, nestíhá se, ale o nic nejde, všechno má svůj čas, hlavně, že máme žalud, tyhle. Slyšíte to? Slyšíte to? Už jede Martin. Krátký, co vy tam tak dlouho děláte? Já čekám až vypne. Já čekám na tebe, až pojedeš. Tak budeme čekat do rána. Takže od 8 do 8 klasická 12hodinovka. Druhýho dne s Martinem Krátkým jsme v Poldovce konečně. Zítra nás čeká už poslední natáčení, hodně dlouho avizovaný policajti. A jak vidíte, ve štábu panuje velice dobrá nálada. Sice je to hrozný, protože furt padá, ale s tím už jsme se jako nějak smířili a teďka už to dotočíme a jedeme. Jogurt, taky proběh a všechno. Tak jedem, kucí. Dobré ráno, dámy a pánové. Opět hodina zpoždění hned takhle ze začátku. Máme tady krásný auto, jak vidíte, Spojený národy. Jásir Arafat nám ho půjčil. Přijeli už i kluci z timelapsu. No každopádně to vypadá zajímavě. Čeká se už jenom na ty frajery s těma zbraněma, co nás tady vyhoděj. A budeme doufat, že nepřijdou praví policajti. To by byl průser. Sýr Argerchan. Ale stojíš tam proti mně. Stoj! Já mávnu, běžím sem, já tam doběhnu, raz, dva, tři, vylejzáte. Jo, doběhnu, jedeš kolo. Doběhnu za to, jedeš kolo. Takže všichni připravení? Ready? Takže... akce! Připravit, jeden a akce! Všichni dozadu! A my jsme se báli. Takže takhle to nějak vypadá, dámy a pánové, když se normálně filmuje s vojákama. Prej, ono to jako tak trošku zakouří. Jedeme dál, pojďte! Tak můžeme 3, 2, 1, ne. Vás ještě poprosím, abyste šli víc tady k té hraně, je to tak? No. Takhle, prostě okolo něj, skoro ho jako lízat, jo? Ale ne lízat, prosím. No, někdo trefí určitě. Oh shit!